Mám to. Máš to? Ještě jednou. Tak uděláme test. Ještě jednou, počkej. Hele, Ostrava Svinov, uděláme test. Foťáku Nikon. Tak. Ty vole, to si hodně troufá. Tak. Ponoříme lehce, aby ten tlak jako nebyl velký. Vidíme. 30 metrů, jako necháme ho. Ti to uplavá. Takhle ho vykoupeme. To jsou Gore-Texový, ty musí vydržet. Takhle to. A podíváme se, vole. A teď ukáž, co jsi natočil. Tak. No to nefunguje. Asi to zřejmě, jako tím... Je to full of water. Tím červeným, to jsme to zřejmě stopli, teďka bychom asi zřejmě si měli podívat na play. Tady na play. Ukáž. A dáme si OK. Tak tam něco, to bude zřejmě ten první záběr, který ještě nebyl. Máš to mokrý. Mal, no. Je tam samá voda. A už to jde pod hladinu. A nahoru. Žádný ryby tam nevidím, ani kalamáry. Ani sefie. Ani pizzu tam nevidím. No dobrý.